spodní noha je pokrčená, horní nohu napneme a jdeme nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Spodní nohu posuneme o kousíček víc dopředu a půjdeme koleno a pata. Koleno, pata. To je ono. Přesuneme úplně dopředu a otvíráme, zavíráme. 2, 3. Skvěle nám to jde. 4, 5, 6, 7. Nešidím to. Dělám to pro sebe. A budeme podsazovat zadeček s výdechem nahoru. Nádech vrátím. Výdech nahoru. Nádech vrátím. A jdeme na 2 doby. 1. A vrátím. A na 2 doby nahoru, na 2 dolů. A jdeme 3. To je ono. Poslední zůstaneme nahoře. Kolena k sobě, od sebe zadeček co nejvíc nahoru. Zanužení. Tak, já vám vysvětlím, jak ho správně cvičit, aby vám opravdu zabíral zadeček. Když ho budete cvičit dobře, ucítíte jížďový sval opravdu maximálně v kontrakci.